Jo, to točím. Tak borci do střelu ringu. První kolo! Pozor. Druhé kolo. Hezky. A moc hezky neudělám. Hezky, to bude fízu, podívej. Pojď jemu, pojď jemu. Co jsme říkali, teďka to bude čas. A jedem ještě. Zakruč si to dobře, Rošťáku. Ano, to je ono, pojď. Pojď, zakruč si to. Je ono, a teďka umíj zase. Hned tam měl být. Promáhne se štát. Výborně. Jdi si ruku nahoru přední. A pojď zatlačit, pojď. Spodek. Hevno. Ale k těm provazu, půjdu tam provazu. Tam bude jenom ty výkony, jo? K těm provazu. Rozjebej to nahoře, pojď rozjebej, za cintu. A pojď se, pojď zatlačit ho sem. Až sem si na to. Máš rozčát. Neskákej. Hezky, pojď ten spodek, teď ten spodek. Pojď ten spodek. Dělej, rozčáku. Pojď dělej, popředu trošku. Já tak dva půjdu, jeden je hovno. Hovno. Rošťáku,
A zaplať, zaplať si ho. Ošťáku, zaplať víc. Rozhýbej tu hlavu a ten spodek mi se má rozhýbat. Pojď tam, až ty dvěhá. A pokračuj, kam skáčeš? Za ní začíná, za ní přišla hlapla. Za ní přišla hlapla. Podívej, má tu ruku dole, za ní. Ještě já to si poslouchat, kurva vole, kde pro facku. Za ní přišla hlapla. Zapři si ho dobře, netoč jsem na zadní. Za ní přišla hlapla, ujde to. A ty jde přední spolek, kde ti na místě. Pojď ještě já. Co jsme se učili, dělej. Teď to pomáhneš pod rukou a spodem. Za ní přišla hlapla. Ruce nahoru. To je ono, to je ono. Pojď a za B. Rozstíluj to trošku, minuta, jo? Minuta, trošku násilí. A je ono, ruce nahoře. Ještě jako ruce taky jako za. Jeden krok. Pojď, pojď tu zadní, máš na ní. Připravi se ho do předtím. A pojď tu největší zadní. Největší zadní, pojď. Rozhejbej tu hlavu, rozhejbej. Teď to přední spodek, až budeš v kombinaci. Počkej si na to. A napaš si ho na provaze, víš jo? Ta je voňka, znova Milane, znova. Ruce nahoru, Milane. Ruce nahoru, pojď. Končí gipsy. Zaber, kontruj to ty před ním hákem. Máme minutu, tak dělej. Má tu ruku furt dole. A zapraču, kurva. Pojď do předu, Rošťáku. Vy se tam, tak budeš boxovat. Pojď do předu, Rošťáku. Rošťáku, do předu, pojď. Ruce nahoru, Ruce nahoru, Milane. Zatlač do něj, máš ruku. Pojď do tě prvá, vidí, zatlač do něj házu. Nestuj Rošťáku, sakra, pojď dopředu, napřed to rohu. Hezky, a znova zadní, dělej ti odkryto. Pojď už nemůže, dělej Rošťáku, rozjevi tu palici. Dělej Rošťáku, sakra, pojď dopředu. 10! Závěr, deset, rozštípej ho. Dělej, připlej to, dělej půl za náma, šup. Dělej. I was, my name, my dream, my dreams, my peace. Třetí kolo! Rošťáku, zadní začíná. Zadní začíná. Podívej se, zadní ruku má dva. Není, pravou ruku. Kam skáčeš? Pojď tam. Pravou ruku má dva. Zadní dva. Zadní dva. Zadní dva. Ale dva. Šlápla. Ujde to. Pojď zaplať, zaplať si ho, pojď. Zaplať, pojď, zaplať. A on se doprava zlo. Ruce nahoru. Pojď Rošťáku, pojď, už nemůže, dělej, boxuj. A pojď, dělej. Dělej Rošťáku, sakra, sypej to. Pojď, dělej. Než dvě minuty do konce, ty vole, pojď. Pojď zvedák, zvedák, kamaráde. Rošťáku, ty už zadní zvedá přední hák. Zadní zvedá přední hák, pojď tam, pojď, hop. A jde tam hák. Pojď zaber! Nechutá mu to, jde zaber! Ty to vidíš? Jsi žadovým pízou! Dělej tlač, Rošťáku! Dělej! Předu! Asi dva údery, jako. Rošťáku, pít, tlač, sakra. Pojď dva údery, Rošťáku, dva. Pojď jeden. Půl dopředu. To je ono, podívej. Dej dva, pojď. Spodek, spodek, zadní spodek. Zadní spodek, vyfoukneš ho. Zadní spodek, Rošťák, teď. Pojď dva, Rošťáku, dobře. To je ono. Zadní spodek. Už nemůže, zaber, už nemůže. Spodek. Hezky. Ještě jedna, dělej. Podívej. Znova. Pojď do rohu. Rošťáku. Znova, spodek. Zaber. Pojď, Rošťáku! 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 P
Borci do toho ringu. A vyhrává borec z modrého rohu Michal Roštinský. 20 days, rain days. We can keep the rain checker, we can make plans. Pockets loaded, rocket loaded, can't let's rock and roll this. Timeless go, lock, stock and keep smoking barrels locked and loaded. Diamonds glowing, chop, climbing on them. We think I'm jumping out the window, I got them open. Line around the corner, line them up the block and over. Sometimes I even stop the smoking when it's time to fall.